Přátelé, pokračujeme vlastně v pečení, co už jsme tady jednou měli. Jinak zadělávání těsta bylo v tom prvním videu, takže to nebudeme dál povídat. Receptura je tady, kdyby někdo chtěl, ale spíš taková ta receptura, jak to bylo v té pohádce, vše přiměřené množství. Nikde nepíšu žádné věci. Je to spíš kvůli tomu, aby jsme se naučili intuitivně pracovat, jinak co se týká pečení, takže samozřejmě má to velkou tradici, obzvlášť v zimě. Já tvrdím, že potřebujeme nesmírně mnoho živel ohně v této době, vlastně to se všechno dává do toho pečení. Dneska to bude hlavně o plackách a o šnecích, přičemž máme takovou vlastně trošičku ještě něco navíc. A navíc je teda to, že do těch těst používám takové zvláštní suroviny, což jsou pokrutiny. V podstatě pokrutiny jsou zbytky z lisování. Tadyhle lis, my si potom si vylisujeme lněný olej, to znamená nasypá se tam lněné semínko a to, co vypadává ven, vlastně to jsou ty semínka zbavené oleje, tak se tomu říká pokrutiny. A protože je škoda samozřejmě to nějakým způsobem vyhodit, takže my to používáme do pečení. Budou tady dvě těsta, jedno je vlastně nastané věci a druhé je na sladké. Do toho nastané byly měné pokrutiny, které mi teda zmizely, nechám půsu, vidím, tady jsou, je to dobré, nezmizely. Takže mimo jiné, kdo chce, může ochutnávat jejich hodně a můžete sníst libovolné množství, je to dobré na peristaltiku, takže radši až na konci, prosím. Ale je jich tady dost, těch pokrutiny. Takže co se týká vlastně těch placek, takže tohle mám od mé babičky, která kdysi dávno dělávala takovou moc dobrou omáčku a dělávala vždycky, nebo říkala, ani jak už tomu říkala, byly takové placky obyčejné. A protože vlastně všichni předci naši, Keltové, Slovani, pekli placky, takže si budeme dělat ty placky a ještě jsou z jednoho důvodu. Minule jsme tu dělali pizzu, ale pizza ta je moc italská. Tohle je české. To znamená české placky, které jsou velmi jednoduché a je to právě proto, že to je jednoduché, tak se to může udělat naprosto úplně každý. Jinak jenom zopakuju, je to běžné kynuté těsto, tadyhle jsou suroviny, jinak ty suroviny uvidí potom i na videu posluchači. Takže my jenom si budeme dělat ty placky a budu k tomu povídat spíš tu věc, že trošku mě moc to těsto za tu chvilku nakynul, takže nejdřív musím malinko, jak kdyby chodit a budeme na to dávat samé věci, které jsou takové, bych řekl, pro zimu. Já nevím, jestli je tu někdo psán vegetarián, tak se omlouvám, protože tam budou například škvarky. Cibule, kmín, zelí. To vlastně je takový základ a to jsou ty slané placky. A potom budou sladké placky a do těch zase budu dávat jiné věci, hlavně skořicový cukr. To sladké těsto je vlastně jiné v tom, že tím ještě na peci, pak ho sundáme, že jsou v tom navíc rozinky a trochu cukru. Už jsem říkal minule, nesmírně si to zjednodušuje, nedělám jak někdo 10 těsta různě navažovat. V podstatě důležité je si hlídat sůl u toho a v podstatě, aby to vykynulo a aby to samozřejmě nepřekynulo. Takže teď tady uděláme takový pokus, jestli se to povede vykynout. A tím způsobem budu muset. Dneska je nás tady málo, protože chybí Mojžíšovic děti, tak vždycky chtěli dělat přímo na kameru. Oni přijedou. Na to jezení přijedou. To už přijedou, nejdeme, ale teď ještě akorát. Že pekaři vědí, že na vše musí být hodně moc, které mám málo. A může se stát, že si to tak přilepne. Teďka trošičku jako nic neděje, že jo. V pekárně jsou na to takové děličky, kdy se to tam dá a ono to udělá velký, rychlý pohyb. A máme to.
tohle v podstatě je naprosto a úplně jednoduché chválení placek, které pak budu podávat někomu. Nechá se to lehce nakynout a budeme to péct v peci, která je na dřevo, je tady vedle. Už jsme měli vlastně do natáčení o tom pečení, takže to tam nebude celé. V podstatě je to úplně to samé, co předtím. Co teď budou vlastně něco jako na pici válím placky a budeme někam dávat. Takže teď to nebude moc zábavné. Za chvilku vám ukážu ty placky, jinak já jsem už slyšel, že teďka hodně lidí má v oblibě šneky, tak jsem říkal, že je ta druhá část, které se různě kupují a ty šneci se dělají zase, ale Itálie třeba s olivami. Já jsem přesvědčen, že dá se to s olivami, je to taky dobré. Základní samé těsto je to pořád, ale my si právě uděláme tu českou variantu se škvarkami. Nebojte se, bude ještě trošku i jiné jídlo, nebude jenom toto. Ale ne, nebude ho moc. Jenom právě, kdyby se to nepovedlo, tak měli by strach. Neměli jsme strach, protože on se to vždycky povede. Pokud se to nespálí. To je vlastně jedna jediná chyba u takovýchto věcí je, když pekař odejde někam pryč. Nepomene. Tak pak je to opravdu už nepoužitelné. To těsto je s kváskem nebo s kvasnicou? Kvasnice. Ještě to byla vlastně dobrá otázka. Co se týká na chleba, který chcete, aby vydržel, tak tam je velmi dobré používat jenom kvásek, to znamená jako z žitné mouky, protože to je díl to kyne, jo, to je vlastně ten rozdíl, ale déle vydrží. To znamená třeba 14 dní ten chleba vydrží. Když dáte kvasnice do toho chleba, tak se může stát, že jako splesnivý, jako po týdnu třeba, že už to začíná. Ty kvasnice jako nemají takovou jako nějakou schopnost si stabilizační. Ale co se týká na ty světlé, jako vlastně všechny placky a koláče, tak přestože někdo říká, že to umí dělat z toho kvasu žitného, tak mi se to nikdy jako nepovedlo, že ten kvasu dělat sladké věci. No, zvlášť toto. Vlastně ten, v tomhle je ta výhoda, že tady my můžeme vlastně to uděláme a během chvilky se to dá péct. Zatímco kdyby se to dělalo s tím žitým kvasem, tak byste asi měli ještě dlouho hlad, protože to trvá mnohem déle všechno. Nebo byste musel brzo stávat. To se nepovedlo dneska zrovna. Musel, no, pekaři jako, ale jinak, já jsem se o tom kolikrát pověděl, že jsem kdysi dělal taky v pekárně a to pekařské řemeslo bylo uděláno z takové jako velká jako řehola, že se vlastně peklo přes noc, nebo se skutečně už nesmírně brzo ráno, ale zase v tom byla taková ta lidská, jak bych řekl, jako požadavek, já chci mít k snídaní šarstvé chrupavé rohlíčky, takže pekaři chudáci museli pak v noci někde otročit, takže já osobně proto nejsem. Nemusí být čerstvé a jinak já obecně i chleba, když mám starší, jak jsem říkal, třeba těch 14 dní, tak si ho rozpékám. Zase si myslím, že to je taková celkem běžná věc. Takže ještě chvilku budu dělat placky takovéhle. Takové to běžné a potom výbor aspoň do žičku. Stačí bohatě, děkuju. Jako jinak, jak jste viděli, já to samozřejmě na těch recepturách běžně používám jako biomouku na vše a částečně ty placky jsou částečně celozrné, tak řekněme skoro bych odhadl půl na půl, kdy do toho dávám tu čerstvě namletou kombinace pšenicná a špaldová, to je, takže jsou to vlastně pšenično-špaldové těsto, to můžeme nazvat, ale právě navíc jsou tam ty pokrutiny. Takže teď jsme nedělali jako dýňový olej a dneska uděláme ten měný. Jestli si ochutnáte čerstvý a měný, a ten důvod je i ten, nevím, jestli jste o tom slyšeli, ale většina těch olejů, pokud mají být čerstvě vysované, tak skutečně čerstvě vysované, obzvlášť ten měný, že mu stačí několik dní a on začne už jako oxidačně žluknout.
Musí být v lednici. Tak i když je v lednici. Jako já můžu říct, že když jsem kdysi kupoval všechny možné jiné oleje, a i když byly v lednici, tak stejně mi žluchne. A když ochutnáte ten čerstvý, tak já myslím, že zjistíte, že to je úplně něco jako jiného než ten běžný. Ať ho vlastně, i když ho koupíte, a i když je schovaný v lednici a je ve skle, tak ve většině případů po nějaké době začne dělat takové zvláštní, se v něm probíhají reakce. A je velmi teda zajímavé to, kdybychom dělali víc těch olejů a to dneska nezvládneme, tak zjistíte, že třeba ten dýňový olej vylisovaný chutná úplně jinak než všechny koupené oleje. Prostě tam cítíte to semínko v tom vždycky. A u toho měného tam, proč s ním tady budeme si povídat, protože určitě už jste slyšeli, že má velmi jako příznivé účinky. Měný olej na všechno možné, že se míchá se vším, vlastně někdo ho míchá s kefírem, to už tady bylo opět medlenu, ale pak tomu se to dá samozřejmě s tvarohem, já teda zase to mám do tvarohu. A je to takový zdroj všech možných omega 3, 6, 9 kyselin, takže z toho důvodu o tom oleji a jinak, co se týká ten podzim a nástup zimy, ani nevím teďka, jestli už se o tom mluvilo, dneska přednáška, jestli se ještě o tom bude mluvit, tak vždycky to bylo ze spojeno s tím zpracovávání všech možných plodů. A co se týká toho lisování oleje, tak to lze dělat vlastně kdykoliv v zimě. To je taková velmi dobrá věc, že to můžete. Ty semínka, když se skladují, tak se můžou skladovat třeba několik roků a nic nedělá. To semínko, než se jako něco se, ne, jak bych řekl, než se rozdrtí, nebo než se vylisuje, takže vy si ho můžete schovat po několik let a potom, když se vylisuje, tak vlastně by se to mělo nejlépe tak třeba do 14 dnů aspoň, je to tak, že ano, ten olej zpracovat. A ty dýňová semínka musí být usušená teda a oloupaná. Jsou bez toho bílého, to znamená, no, jsou oloupané, no, takové ty zelené. Já to kupuju, se přiznám, že to nedělám ručně, ty semínka dýňová. No, já jsem koukala, že u nás právě tam měli lidi letos poprvé pole dýní, tak jsem si tak říkala. No, tak někdo dělá ty semínka, ale je s tím hodně práce, no. Ale samozřejmě jsou velmi jako výživná ta dýňová, jako mě nesmírně chutnají a jedinou nevýhodou mají, že jsou dost drahá. Teda. Tak oni obsahují hodně zinku, že? No, všechno možné. Hejte, u těch olejů, a o tom by se mohlo vypovídat dlouze, co všechno obsahují, jsou Ty pokrutiny, ty se taky můžou zkazit, nebo? Tak v nějaké době ano, ale abych se přiznal, tohle jsem nikdy neskoušel. Paní Budvík doporučuje do 15 minut to lněný semínko. Ale to je něco jiného, tam je to rozmixované lněné semínko. To je rozdíl, v tom je ten olej. Vlastně to, co prodléhá nejvíc té zkáze, tak to je ten olej a vlastně ten zbytek je tamhle, když si na to šahnete, jestli už jste si to zjistili, tak to by mělo být téměř od toho oleje zbavené. Jako, no? Takže tam bych neřekl, ty olejové složky ty žluknou. Ale je tam nějaký zbytkový olej také a také to proto se žlukne, takže nedá se to skladovat dlouho. My to děláme tak, že co nesníme, my tak dostanou krávy a od těch kraviček pak máme mléko, takže my to necháme přepracovat kravičky, jak jen to nesmírně chutná. To jsme zažili. Jak se pozná, že ten olej je žluklý? No to znáte, to, že je odporný. Já vám dám ochutnat jako ten čerstvý a vlastně tenhle on má takovou samý, poznáte, že má takovou trošičku jako kdyby malinko po rybině, jako, jo? Takovou charakteristickou, někdo tam cítí ty oříšky a to je zcela v pořádku. A když se tam objeví taková hlavně nahosklá chuť, a už podle čuchu, tak když odevřete starou lahev, jakýhokoliv olej a čuchnete si k tomu, tak cítíte, tomu se právě říká ta žluklá, to je spíš jako jednoduše zkušenosti, znáte, jak vypadá žluklý olej. Ale samozřejmě u toho oleje běžného se může stát, že je to žluklé jenom třeba u toho víčka a ten nic jak nemusí být. Ale u toho měného oleje, já třeba roky, protože přesně jsem četl o těch úžasných kůrách s tím lněným olejem, a tak jsem si říkal, jak si ho budu kupovat a vždycky jsem ho někde výhodně koupil v Lidu ze slevy. Bio.
a nebyl použitelný. Použil jsem ho jako fermeš potom. Já se ptám, že se třeba olivový olej, když koupíte, tak jsou... Olivový vydrží, ale jsou jen obrovské. Třeba španělský nebo italský? U olivové, vlastně u všech olejů jsou obrovské rozdíly, no, tohle vlastně lidé vůbec jako neví. No. A právě že se domnívají, že když si koupí, když se tam napíše extra virgin, ale to zase je na další přednášku, já už tak vám tam ukážu, to mám v knížce Tajemství kosmetiky, uh-huh. metodika zpracování olejů, protože tam to závisí, samozřejmě, jaká je vůbec, jaké jsou ty plody, kvalita pěstování a to lisování běžné, přestože se píše, že to je zastudena lisované, tak je to takový malý velký podvod, protože i tenhle ten list, když si pak šahnete, tak zahřeje ty pokrutiny. No a je to vlastně malinkatý list, šňapový, ale to jsme měřili a ty pokrutiny, Lisbinku, asi kolem 50 pokrutiny, stupňů. Ne, ty mají víc, pokrutiny dosahují až 70 stupňů, zvláště ty lněný, protože tam je ten tlak hodně veliký a hodně to vylisuje, teda, takže tam ta energie pohybová se na ten tepelný, vlastně na tu tepelnou energii hodně přenáší, jinak co se týče oleje, tak tam to nikdy nepřesáhlo, tak těch maximálně 35 stupňů víc, ne? Ten vnitřek. Ale zatímco ty velký lisy, průmyslový takzvaně, tak oni některý dokonce si předehřívají a vlastně všechny předehřívají ty šneky, ale tam, když se to dělá ve velkém, tak ta teplota může dosahovat skutečně jako velmi mnoha stupňů, to znamená, vůbec to nemusí být, když se napíše ten, zrovna u toho olivového, protože to je takový olej, který se dělá úplně v těch největších množstvích a už v Řecku. Když si nám tam jako radili, který jenom asi dva oleje z těch všech, co tam nabízeli, že jsou skutečně kvalitní podle těch parametrů, nějaké, to se nějaké kyseliny masné tam sleduje a tak dále. A vlastně ještě jsem viděl olej, že se dělá i z pražených semínek. Může být, ale tak to pražení samo o sobě může to podle mého názoru změnit tu chuť třeba u těch dýňových. U dýňových, ano. Ano, to dělá tu chuť jako oříškovou, ale ve skutečnosti se všechno to kvalitní v tom semínku to zničí tím pražením. Takže to pražení je na vyšší teplotu, že než to lisované. Asi to bude, no. No to jsem ale říkal, že tam nesmírně závisí, z jakých semínek to děláte. Jo. Že my třeba budeme lisovat tamhle, to je bio. Tlněné semínko a je samozřejmě rozdíl a myslím, že by mělo být snad i evropské, aspoň doufám, nebo je rozdíl, když někdo má ty semínka velmi silně ošetřovaná většinou i randapem, třeba trochu slunečnice, to je veliký problém, že téměř neseženete běžnou slunečnici, která by nebyla nejdřív usmrcená tím randapem, by se to dobře vysypávalo. Takže tam vždycky to závisí na tom, jaké máte ty semínka a potom to příliš jako nezahřívat. A u těch olejů, to vám tam v tom ještě ukážu klidně, tam je hodně parametrů, které jsou podle mého názoru jako důležité a málo kdo se v tom vlastně vyzná, že si myslí, že tady je koupit nějaký olej. Zvláštně, že tam není ani ten, jak se píše, že to je extra virgin třeba a že to ještě, já nevím, co všechno, tak to vychvalují, tak to nemusí vůbec být tak, jak to se píšelo. Ten prapůvodní způsob, který byl považován za ten nejkvalitnější, považoval se ten olivový olej jako ten chrámový olej k různému pomazávání a podobně, tak se lisoval tím, že se to dalo do velkého vaku a to s tím samotným tlakem se to vlastně vykapávalo, takže vlastně se to sbíralo do misek a bylo považováno na to, že to je ten požehnaný olej, který vlastně vytekl sám ze sebe s tou svojí vahou. Samozřejmě tím lisováním a mačkáním se dá vytěžit daleko víc a rychleji, takže samozřejmě to průmyslové zpracování všech těch semínek a plodů, které se používají k olejům, tak je v dnešní době co nejefektivnější. Aby se co nejvíc vytěžilo. Aby se vytěžilo co nejvíc, což vlastně vy jste nezmínil, ale je to známý zvyk, že právě třeba olivové oleje, které se nabízí a často mají to ponálepku a nějakých těch extra a super, tak jsou už třeba po několikáté lisované ty dužiny za
podmínek, že to je napařované skoro na 1000 stupňů, aby se prostě do posledního kousku vyždímal ten olej z toho, jako z toho, z těch plodů. Takže samozřejmě lidé si myslí, že koupili hřivový olej, který je pro mě jako známkou toho, že žijí zdravě, ale ve skutečnosti je to už jako karikatura oleje. No. Nevím to, ale tam jako ono se neví, že si všichni myslí o tím olej základ zdraví, ale on nemá zase tak velký rozdíl olejový olej od sádla, má tam hodně kyseliny olejové. A co se týká, já jsem nechtěl ty nejhorší bubáky říkat, to mám v té knižce, ale vlastně ty z těch pokrutin, když to dělají, tak to extrahují ještě extrakčníma činidlama jako organické, jako to jsou rozpouštědla chemické, jo? Takže jako těch variant je mnoho a právě zrovna u toho olivového oleje vlastně doporučuji, aby se na ně neupínali, protože ono všude, jak se o něm píše, že je to ten nejzdravější olej, ale lidi vlastně vůbec ani nevědí, že za prvé teda tu kvalitu a za druhé, že je to jiných olejů, které jsou mnohem jako z hlediska těch přínosů zdravotních, které tam je toho víc, jako tohle, proto tady mluvíme o tom měném oleji, protože jak se stále mluvilo, že se mají z mořské ryby omega 3, 6, 9 mastné kyseliny a v tom to všechno vlastně je v tom oleji. Teď tady na placky, které jsou slané a teďka, jak jsem říkal, ty budou takové šneky a teď to bude. Škvarky. Co to je, pane Sirovi? Škvarky, ty vám dám taky ochutnout. Co to je? Škvarky. Ale přiznám se vám, že jsme je nedělali sami. Nevypěstovali jsme prase, jak by jsme měli a jak by jsme, by to bylo ještě lepší a vypražili sami, takže jsem je teda koupil. Tohle to zelí ještě možná, ty jsme výjimečně dělali my. A sice to sem nepatří úplně do tohoto. Pánové, počkejte, prosím vás, počkejte. Podpám. Všechno se nahrává, víte, to. Tak se to nahrává. Ještě zelí, nevím, jestli o tom někdo bude mluvit nebo ne, ale to je taky typická věc, jak se to dělá na podzim. Každý asi to zná, ale my jenom vám povím, co jsme dostali k tomu takový návod. Děláme to do těch sklenic. Když jsme to dělali do těch hezkých velikých, máme taky takový jako hliněný zelňák, tak zcela odevřeně se nám to potom občas začalo třeba věru kazit, jako už to zelí. Jo? A tohle je to vlastně nakrouhané zelí, nasolené, nechané, odložené a rovnou do těch sklenic, že se to namačká, nechá se to nejdřív teplé, trošičku jako kdyby překvasit a pak to dáme nahoru a tohle jako už je loňské zelí, takže loňské zelí vlastně patří podle mě taky k jedním takovým velmi jako zásadním věcem, co se vždycky jako dělávalo a jenom je to rozdíl, že to vlastně jako kysané přímo v těch lahvích. Když to vykysá, nejdřív to nechá povolené a pak se to utáhne. Někdo tam samozřejmě dodává ještě kmín. Tím kmínem to tady pak taky ještě posypu, to jste asi viděli. A jak se zastaví ten kvás, aby to nešlo dál? Necháme to kvasit, dokud to chce kvasit. My to s ní se neradí zkoutávají. Nevím, jako my to nezastavujeme, jako když to dáme do chladu. Musíte zavadit, no? Ne, teďka to zelí. Dáme to do chladu, ono to nějakou dobu vykvasí, samozřejmě vy vidíte, že i voda unikne, takže je potřeba pak dolejt vodu, aby to jako nebylo převařenou vodou, aby to nebylo úplně, aby to nebylo úplně jakoby suché. A zastavíme to tak, že to dáme do chladu. A zavřeme to úplně, no, to utáhneme. A je to, má tu takovou praktičnost i nejen tady, že se to přiveze, ale že vlastně se to pak co zbyde, tak pak může to ochutnat to zelí. No. Takže to vlastně budou slané placky a těch variant, bych řekl, které teda se dají dělat, jejich stovky, vlastně co by vás jako napadlo, si tam můžete do toho dát, jo, takže s těma olivama prý je to velmi oblíbené, už mi to i vyprávěli lidé, že si to kupují někde a tak se jim dodržoval, aby jsme doporučovali, aby měli samozřejmě lepší mouky, aby si to upekli doma, protože kdo viděl tady to minulé pečení, tak to jsme měli hodně plic, to jsme tak dělali zde.
Chce někdo, jestli máte na to chutnat tyto zelí škvarky? Je to volné. No, tak tam teď někam jít jako dát na to, že mám ještě žádné. Ne, žádné říct, že ještě nezná něco na to. To ono to jídlo nebude hned, takže proto se radši nejste ještě chvíli. Chcete se ptát na něco taky? A ne do věry, prosím vás. Mějte, jsme říkali v rádiu Bohemia, aby si nějak moc věcí vymýšlí. A vlastně všechno, co vymyslí, se většinou velkou rychlostí zpět. No, začnu dělat to první šneky, ale... Šnek znamená, že to nadržu, otočím a nějak to rozplácnu a dám to pak takhle na plech. A to bude hlavně u toho sladkého. Tyhle ty, to je světová premiéra, já jsem to ještě nikdy nedělal, prosím vás. Takže nevím, jak to bude dělat, ale dělal jsem ty sladké, to znamená ty druhé, co si pak uděláme ze skořicí. Jsou jedle? Takže tohle je jiný druh placek, když bych to tak nazval. No, tam teda už je všechno možné. Neděláme to, ale slyšel jsem o tom. No jinak někdo dává do zelí kmín, někdo tam dává třeba cibuli, mrkev. Od těch variant je vlastně o kvašené zelení. Já doufám, že někdo něco o tom ještě poví. A zelí je to ještě takové klasické jídlo. My to spíš dáme tak, že si dáme tu základní variantu toho běžného, co je, že to jenom zelí, že se ještě potom může přidávat. Ale my nemáme vinohrad, takže ani nemáme vinařství. Takže tady, já nevím, jestli to bude vidět, a to dám tohle stranou. Je to takové velmi zvláštní, pak to ještě trošku potřu vajíčkama. Já to píšu ještě v tom povídání. I u těch slaných, u těch sladkých, já myslím, že to asi znáte, ale jakékoliv vlastně formování, úpravy, natírání se dělá před tinutím. Jakmile jednou už začnete, nebo to začne kynout, tak je to chce nechat bytostné jako úplně v poklidu, aby dokázali jako si s tím poradit. Osobně mám rád to kynuté těsto z jednou důvodu, že pokud se to povede vykynout, tak máte mnohem větší výtěžnost, takové ty různé jiné těsta, samozřejmě kdysi dávno, jak se říkalo, že se dělali byly svátky nekvašených placek, tak to bylo skutečně jenom mouka, voda, sůl, koření možná, a peklo se to i třeba někdy na kamenech, ale ten rozdíl byl i v tom, že se to hned snědlo, jakmile tyhle ty těsta i hned nesníte, tak se může stát, že potom je to tak tuhé, že se... Máže se ten plech nebo se nemusí? Já ho mažu. A je to teda papír od sádla. Mm-hmm. No, protože mně přijde, že když se to nenamaže, tak se může stát, že se to spálí. No. Teďka půjdeme na sladké jeřky. No. Takže tohle je teda ten sladký, sladká varianta, kde jsem zase, to vidíte v té receptuře, a vždycky je v tom olej slunečnicový, ten je bio, ale tentokrát jsme museli ty vajíčka teda koupit běžné, protože bio jsou opravdu moc drahé. No, a slepit se prostě stavují. Ten je ten velikánský rozdíl v tom, že je to konvenční takzvaně a v tom, co je přirozené. Že pokud někdo pěstuje slepice přirozeně a teoreticky jako oni musí mít nějaký jako jim dán čas na oddech, aby se přepeřili. Takže tam si prostě slepice usmyslí a přestanou. Co zase pěstujete? Ale teď my jsme to říkali od malá. Ne, já to no. Vím, že se to říká jinak, ale když se ještě soustředím na to, další nebudu to. A z tohohle budou taky placky? Z toho sladkého? Tohle budou zase částečně štěnci ze skořicí, ty už jste možná nikde viděli. A
částečně si uděláme pak nějaké bochánky. Jinak tohle je těsto, které já v různých variacích používám i třeba na Vánočku, kynuté těsto. No, jsou v tom rozinky namočené předem, ve vodě teda předem říkám, aby jsme to nemysleli, že ničem jiném. Takže se to dá použít na různé věci. Je to jako to jemné těsto, vlastně, protože tím je tam olej. Jako dávám tam olej dost a samozřejmě ty lepší varianty zase dělají hospodyňky, že tam dávají do toho máslo roztáté a má to lepší chuť. To je, souhlasím s tím, ale to jsem neudělal. A jedné přednášce, když si v Sedl Černých mě přinesla paní buchty, které byly se sádlem. Takže vlastně se dá jako i dát i sádlo, ten tuk, ten olej je skutečně na vás, jak co zvolíte, ale tady v tomhle tom je skutečně to olej. Ženy se ještě uděláme tady sladké těsto, takže už jsme tady udělali bochánky každý zná. Jinak je to těsto opravdu skutečně podobné jako vánočkovému, akorát tam se možná ten tuk. Bochánky se vyválí, dělají se takové bůlky, naříznu to do křížku, jestli chcete na to, a posype se to potřebaníčkem, postříká s rosítkem. A teď půjdeme na ty šneky, takže jako vždycky jako u koláče, stále je to stálý princip, že se vyválí veliká placka, největší. Lehce ohrocím. Tady už je to bioskořicový cukr, přičemž jsou různé varianty. Někdo kupuje ten skořicový cukr už hotový a někdo si ho namíchá, že vezme běžný cukr a bioskořici a zamíchá si to. A posype se celá ta placka. Potom se to zatočí jako šnek. Jako když se roluje koberec. Trošku jako štrůdl. A teď jednoduchý způsob. Nařeže se to nějaké díly. Určitě je, jak chcete mít veliké. Se ohněte a dává se to vlech. Tak co se týká kynutých neustále, je třeba, aby to bylo zvlhčené, nemělo by to oschnout. To jsou takrutiny z toho, když jsme lisovali sezamové semínko, že to bylo takové nasladké jako zpestření.
těm uhlíkům jsou víc udělané. Jenom ještě krátce řekneme tady glisování oleje, jinak nepropagujeme se na žádný přístroj, je jich víc, ale tenhle ten je velmi šikovný. V podstatě je to elektrický, který se zapne, nastaví se, že chceme v tomto případě měná semínka. Je to něco podobného, jako když máte mlýnek na obilí, nasypete do násypky měné semínko, nebo i jiné, samozřejmě dá se tam víc těch druhů, se tam dá rysovat. Je to takový stroj, který je chytrý a říká vám, že musíte třeba zavřít tady tyhle ten uzávěr. Tak teď se spustí, lehce se nahřívá tento přístroj, aby to dobře rysovalo, protože když si kdo zná samou o sobě to lněné semínko, když někdo zkoušel ku příkladu žvíkat, tak zjistil, že je velmi, velmi tuhé, takže samo o sobě vlastně ve rysování je to poměrně náročná činnost. V tomto přístroji je takový kovový šnek, dlouhý a v podstatě motor a to je všechno a pak nastavování těch různých módů, to znamená, jak se to bude rysovat. Už jsme o tom mluvili, že se nám to osvědčilo velmi na všechny možné semínka na všechny možné oleje, takže ještě chvilku strpení, než se to začne rysovat, on se vlastně připravuje na tu práci. No my ještě dodáme, že tady v této lahvi jsou už z minulého rysování lněné pokrutiny a pokud byste to viděli celé, tak je tam velmi taková zajímavost, že z té lahve toho lněného semínka máte třeba takhle malou lahvičku toho lněného oleje a takhle velkou lahev těch lněných pokrutin. To znamená, je toho víc těch pokrutin, než samozřejmě toho oleje, ale ta esence výživná právě je v těch olejích. Takže teď nám to začalo rysovat, ono už to to uslyšíte, takže z této strany je to lněné semínko a tady po nějaké době začnou vypadávat kvěli pokrutiny. To je vlastně všechno. Zatne se to, nechá se to nějakou dobu rysovat, než se sám vypne, když je to nevědný sezát, tak se vypne. Musíte chvilku počkat a rysovat, až se to povolí. Podíváme se, co se nám vylisovala, takže tohle je naprosto čerstvě, čerstvější, už naprosto nemůže být žádný čerstvější lněný olej, než je tento olej, asi ho nemůžete ochutnat, ale můžu vám říct, že je dobrý. No. Takže to je vlastně všechno, to je celá výroba čerstvého domácího oleje.